Strana 31, před druhým cvičením vidím ještě jeden žlutý rámeček. Ten je o metrech délky rozdělené na polovinu, čtvrtinu, tři čtvrtiny. Mě teďka napadá ještě si připomenout, jak tyto zlomky, jedna polovina metru, jsou zapsány jako desetinná čísla. Takže jedna polovina, to jsme měli tadyhle nahoře, v tom předchozím, rovná se 0,5 desetin metrů, jedna čtvrtina, to máme tady, rovná se 0,25 setin metrů, 0,25 setin a další 0,25 setin je 0,50, čili 0,5 desetin, to je polovina. A když té polovině ještě přidáme jednu čtvrtinu, to jsou vlastně tři čtvrtiny, takže to je 0,75 setin metrů. Tahle ta tabulka by se mi mohla hodit. Tak já si dám dolů, otevřu si druhé cvičení, přečtu si zadání, vypočítejte, kolik měří úseky označené otazníkem. Jo, je to tady, takže tabulku si dám takhle dolů. Tak, a jak to tady vidíme? Celá délka 1,5 desetin metrů, a znám tu délku, mám rozdělenou na dvě části, jednu znám a druhou neznám a ta známá část je 1/4 metru. No tohle to bych radši počítal v desetinných číslech. Takže to máme 1,5 a teď z toho ubereme. No a jak to tady bylo? Čtvrtina minus 0,25 setin, tak aby se mě to dobře počítalo, tak z desetin tady uděláme setiny, 1,50 minus 0,25 rovná se 1,25 setin a zapíšeme sem 1,25 setin metru. Tak, Bčko. Tohle je na sčítání, protože neznám celek, který je složený ze dvou částí. Tak jedna část je 0,25 setin metru a přidám k tomu polovinu metru, což je 0,5 desetin, ale abych jsem to mohl sečítat tady s těma setinama, tak to dám takhle s nulou, čili 0,50 setin a to jasně vidím, že to se rovná 0,75 setin, 0,75 setin metru. Tak to by šlo. Už máte představu? Tak tohleto třetí zkuste sami. Tak to bylo velice krátké, takže jak jste to vypočítali? 0,5 desetin plus 3 čtvrtě, 0,75 setin, z toho jste si udělali setiny, no a máme to, jo, 1,25 setin, 1,25 setin metru. Tak, tabulku dáme pryč, podíváme se na řešení, bezvadný. Tak, jsou někdy chvíle, kdy je lepší, a to je právě tahleta, převést ty zlomky na desetinná čísla, protože s těmi se počítá trošičku lépe. V některých případech.